Ale Martine, ty věříš těm báchorkám o tom starým domě? Jak tam prej ten chlap zabil tu holku, nebo co? To sotva, to je úplná blbost. No, taky si myslím. Tak mě napadá, jestli bychom se tam nechtěli třeba podívat, jen tak nakouknout, víš? A mi to mohlo být docela zajímavý tam. Já myslím, že to není úplně dobrý nápad, co když to tam někdo hlídá. A to je přece úplná pitomost, kdo by to tam hlídal, ježiš. Bylo tomu tak. Ani to nebylo příliš dávno. Přesto ale téměř nikdo už dnes neví, že v tom domě tenkrát žil účetní Radovan Murnych se svou malou dcerkou. Murnych na ní byl sám, bez matky. Vše se zdálo být v pořádku, vypadalo to, že to s ní zvládá. On ale však trpěl nadvýso s vznětlivou povahou, jenž se jeho dceři stala osudnou. Poté, co mu sirkami nedopatřením zažehla všechny jeho pracovní dokumenty a spisy, ve vztechu po ní mrštil kladivo. Tělo pak zakopal pod nejbližším stromem a hned na to on sám se z žihlu oběsil. Není divu, že potom všem dům nikdo odkoupit nechtěl, nehledě na to, že se začaly proslýchat zvěsti o tom, že Murnychův duch zmiňovaný dům obývá, střeží, běsní a zvědavcům zde uštědřuje krvavá jatka. Za noci se prý také nevyhnete zaslechnutí dívčího úpění a naříkání, jež se ozývá z okén domu. Všichni inteligentní lidé ale tyto pověry samozřejmě odmítají. I přesto se však domů instinktivně vyhýbají. Ta negativní energie, táhnoucí se z toho baráku, musí totiž zapůsobit na všechny. Já nevím, jestli se mi tam zrovna teď chce. No. No ale možná řeknu Pavlovi, jaká je. Jestli by sem potom třeba s náma nechtěl jít, to by možná bylo lepší. Jo, to bys mohl. Dobrý nápad. Teď asi můžeme jít co pryč. Jo, jdem. Čau. A čau, nazdar. Ahoj. Ahoj. Co tady vlastně chcete dělat? To nás s Martinem vlastně napadlo. Tebe to napadlo. No tak mě napadlo, že bychom se šli kouknout do toho baráku opuštěného. Do jakýho? No, jak to tam bylo? No jak ten chlap tam prý zabil tu holku nebo co? Co blázniš, dík je to nebezpečný. Jsem mu říkal, že to tam možná někdo hlídá. Ale nikdo to tam hlídat nebude, že to starý dům, ale je to náhodou, je to tam docela zajímavý a je to už tam. Takže jako stejně máme co dělat, abych tam určitě šel. Jako, třeba tam najdem nějaký dobrý věci, tak jako... Tak jako zkusit to můžem, no. Ale stejně si myslím, že to není dobrý nápad. No. Ale jdi, však to tam může být zajímavý. No vždyť, vždyť, no tak pas jdem, no. Pak se není člova. No vidíte, je to hned celý. Tak, pojďte. Hele, mám za to, že to okno nebylo včera otevřený. A tak třeba bylo pootevřený, toho jsme si včera nemuseli všimnout. Pravda. Tak běž. A polezu první. Už starý počasí dneska. Hmm.
No jako čekal jsem, že to tu bude stranější jako. No já taky, no. Pokud chceme jít nahoru, radši by tady někdo měl zůstat, kdyby někdo přišel. To je pravda, to je pravda. Ale Martine, vem si to na starost, my zatím můžeme jít třeba na výjdu, no. Dobře. Mě to docela zajímá, jak to tam nahoře vypadá, jako je to tady relativně zachovaný, jako čekal jsem, že to bude úplná rumina. Já se bojím. Ale já myslím, že se není čeho bát. S nějakým vraždou, to se mi zdá jako nějaká pověra. To je co? Hele, jdi radši tam k tomu oknu, Martine. Zpátky, aby zkoukal do toho okna, jestli tam třeba nikdo nebude. Tak, asi můžu jít nahoru. Pojďte. No toho si nevšímejte, to jsem dal jaký vtipálek asi. Pojď, Pavle, pojď. Tak jo. Tak co? No, je to tady čistý. Počkej. Co to je jaká nějaký mušla, nějaká... Maria, snad se to nepropadne. Pojďte, to je dobrý. No ale vypadá, že si jim tu teď není. No není no, ale tohle je zajímavý. Co tě vezme? No ale, asi půjdem za spánky. Asi bychom mohli jít dolů. Tady nic nenajedem už. Trámy. Co to bylo? Nějaký divný skřípání židla. Třeba to byl jenom Martin, ale radši půjdem. Snad to dělá Martin, to není nic jinýho. Martine, jsi v pohodě? Nikdo tam nebyl? Haló? Sakra, on se neozývá. Rychle dolů. Martine! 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 Ty přehaj!
ty dveře předtím otevřený, ale nebyly. Ale on tam je za nima, že jo. A Martine! Mirku! Mirku! Smrti, Mirku, jsi v pohodě? Jsi v pohodě? Stalo se ti něco? Já jsem asi v pohodě, jo, nevím, jak se odsaď dostanu teď. Zkus najít nějakou cestu. My se zatím podíváme po Martinovi. Tak dobře, já to teda zkusím, ale hlavně nikam nechoďte, jo? Hlavně tam zůstaňte, jo? Se tady trošku teda kouknu. Mně se tam nestrať. Už bych odtud nejraději vypadla, až najdeme Martina. Ty vole, Martine! Martine, co se ti stalo? Kdo ti to udělal? Neboj, my ti to sundám, Martine, jsi v pohodě. Snad najdu cestu. Představ se, představ si, vy si ani nemůžete představit, co tam bylo, co tam na mě šlo, nějaký velký chlap prostě nějak, já jsem opatřil lopatou, mě škrtil všechno, já jsem to byl, jsem úplně na mrtvici. Co budeme dělat? Co budeme dělat, musíme otřít, no tak rychle pryč, on se může kdykoliv přijít, chápete, on mě máme zabil, ježiš, škrtil mě. Tak jdeme ho tam. Co budeme dělat s ním? Já nevím, projdeme ho oknem. Rychle, pojďte. Rychle. A co bude s Martinem? Musíme doufat, že ho nezabil. Rychle, pojďte ven. Já zvolám policajti, rovnou šéfa Bureše. Tady z vesnice, protože sami si nevystačíme. Tak ho rychle zavolej. Zvedni to. Poručík Bureš, okresní ředitelství policie Nová Lhota. Přejete si? Dobrý den, pane Bureš. Víte, já vás nerad obtěžu, ale nám se stala taková hrozná podivná věc. Víte, my jsme lezli do toho domu. Jakého domu? Takový ten barák, jak tam ten chlap zabil tu svoji dceru. No a on tam někdo je, chápete? My jsme tam lezli a někdo tam je a máme tam kamaráda uvězněnýho, nějaký židli prostě. A pak tam na nás šel zase krou, my bychom rádi, kdybyste nám pomohl nebo něco. Ale nechci ty keci zase vymýšlet nějaký blbosti, na to nemám čas.
počkejte, počkejte. Haló? Asi někdo to položil. Tak mu zavolej znova. Já to dělám. Ano? Nebudeš, přísám, že to je pravda, měl byste to tam mít zkontrolovat. Dobře, až budu mít čas, tak se tam půjdu podívat. Počkejte, pane Bureš, ale vy musíte co nejdřív, co jde o život. Haló? Skra. No já myslím, že teď bude nejlepší, když odsud rychle odejdem a musíme doufat v to, že tam někoho pošle, nebo že tam přijde. Co je? Sakra, on to tam nikdo nebere. Prčic. Sakra. No jako já doufám, že tam někdo už od té policie šel do toho domu, protože já si neodvažu pomyslet, co se děje s Martinem tam. Ještě on tam šel ze sekeru, jako. Já bych to šla raději zkontrolovat. Třeba se mu něco stalo, i když to je nebezpečné. No, mám z toho špatný svědomí, když si představím, že vlastně kvůli mě, že by byl už po smrti prostě. No, jako jít bychom tam měli, ale nebylo by od věci se vzít něco na obranu. No tak to určitě. Ale mohli bychom zajít ke mně, vzít si tam nějaký, já nevím, palice, násady a jít do toho domu znova. Martine, víte, ale nikdo mu nepomohl, on tam pořád je. Martine, víte, my kdo hned sundáme. Znamená, že jsem pravděl pořád vyzvěděl, že byl. Nikdo tady nebyl? No, slyšel jsem nějakou ránu. Jakou ránu? A jakou? Jako kdyby někdo někoho praštil. To možná ten Bureš už něco udělal s tím chlapem třeba. A nebo ten chlap něco udělal s Burešem. To je taky možná, se ale nám vysvětlit. Teď se to ještě musíme nějak dostat. No ale jak? No vypadá to, že je to zamčený třema zámkama. Musíme nějak odstranit.
Nebo to nějak najít ty klíče, někde to tady určitě musí být. Mm-hmm. Já bych navrhoval, že tady Kája zůstane u něj a my tady se podíváme jak po tom baráku, jako když máme s sebou nějaký ty zbraně, jak si nemusíme, myslím, bát to stolik, jako. Pak už já s tebou půjdem nahoru a tady Pavel ten musí zůstat v přízemí, ne? Dobře. Ale fakt opatrně, jo? Jo, opatrně, připravený buďme. Neboj, možná to bude chvíli trvat, ale určitě ty klíče najdou. Doufám teda. Já půjdu, kudy? Pavel, dej tam hlavně na sebe pozor, jo? Budu. Ty mi něco tak řekni. Ahoj. My opatrně jdem. Může být kdekoliv. Já půjdu do té místnosti, jak je ten modrý gauč a teď jdi do té druhé. No dobře. Proč tam ho rozhodní? Terko, rychle, zvedej se. Tak, jdeš v pořádku. Pojď, rychle, pomozte mi zvednout. No vidíš, už je to dobrý.
Moc už fakt vypadlo, nevím, ale co budeme dělat s ním, když z toho nějak nedostaneme. Můžeme ho vyndat oknem. No oknem, ale to bychom nedali, ale můžeme pokusit si ho aspoň dotáhnout jako po té zemi a pak já bych třeba vykop vchodový dveře, ale musíme už rychle, tak. Jirko, počkej! Nemůžeme je tu nechat a utíct jak nějaký zbabělci! Je konec. Pane Bože. Vypadá to, že jsem tady asi zůstala jediná. Pane Bože. Martin to už má taky za sebou. Chlapě jsem všechny zabil. Kde jsi to vzala? Nahoře je mrtvý pan Bureš. Pan Bureš? Bože. Vypadá to, že jsme tady zbyli jenom my dva. A co Terka? Terka vzala nohy na ramena a utekla. Pryč. A aspoň je naživu. Co teď budeme dělat? Jak víme, že se zase neprobere? Odnesla bych ho někam hodně daleko. A zakopala. To je asi to nejlepší, co můžeme udělat. Hlavně ať už je tomuhle všemu konec. Thank you.
chceš ho ještě zakopat nějak. No nevím, jestli to uděláme těma kamenama, nebo... Jo, to bude asi lepší. Už to je v pohodě. Thank you.